Dobrý den, vítáme vás u pokračování našeho Men's Factor podcastu a dnešním hostem je Milan Mikulecký. Dobrý Díky. Den, ahoj. Bezpečnostní expert. Tak. Odborník na bezpečnost obecně. Ano, mimo jiné pilot, já bych si s ním rád povídal třeba na téma létání, ale dneska ho tady máme jako bezpečnostního analytika. Díky za pozvání, dobrý den, ahoj. Ahoj. Moje první otázka zní, máme po amerických volbách a nově zvoleným prezidentem je Donald Trump, tak se chci zeptat, jestli, co si myslíš o geopolitickém vyvíjení teďkon světa mezi třeba Evropskou unií a Spojenými státy, co se změní zásadního? Lehčí otázku tam v zásobníku nemáte. Jsou už jenom horší. My jsme nepředvídatelní. To jo, to vás znám. To vás znám, zvlášť Pepu z doby, kdy mi vedl fyzickou přípravu, je skutečně nevyspytatelný. Je to čas změny. Jako skutečně velký změny. A to, jestli ta změna bude pozitivní nebo negativní, tak v tuhle chvíli, kdy jsme skutečně po volbách, a teďka nás čeká ještě to mezidobí, kdy Donald Trump dosedne v oválné pracovně Bílého domu, ještě si počkáme 2 měsíce, tak mezi tím se může ještě mnoho stát. A hlavně my musíme sledovat, jaký tým sestavuje. Některá jména, která se objevily, tak pro mě jsou překvapivá, ale skvělá volba. Některá jména mě trochu děsí. A to vlastně symbolizuje i Donalda Trumpa. Tak, jo, že jsou některé věci u něj, které člověk musí respektovat a věci, které ho děsí. Je to bláznivá střela. Hele, já jsem říkal, asi se spolu neschodneme, pokud jde o typ účesu, styl oblékání. Asi máme trošku odlišný vkus na ženy. A na make-up. To mě nenapadlo. Některý, aspoň co jsem měl, a zase komentujeme to zprostředkovaně, není to moje osobní zkušenost, nikdy jsem s ním nevedl obchodní jednání, z toho, co jsem četl, nevím, jako biznisový partner. Ale já, když se podívám na reálné dopady jeho prvního prezidentského období, tak Donald Trump byl člověk, který, jasně, nevyšlo mu normalizovat vztahy mezi Severní a Jižní Koreou, to se od roku 1953 nepovedlo nikomu, ale zkusil to. Ale on je architekt spolu s týmem lidí kolem něj abrahamovských dohod. Jako naprosto přelomová záležitost, mír mezi Izraelem a skutečně jako významným hráčem z arabských zemí na Blízkém východě, Spojené arabské emiráty. To, že v tom ještě byly další země typu Bahrajn, Súdán, Maroko, jako to už nebylo tak zásadní, ale byl to první krok k tomu jeho finálnímu cíli uzavřít nějakou formu dohody mezi Izraelem a Saudskou Arábií. A o to stojí jak Saudská Arábie, tak Izrael. A mimochodem, já se domnívám, že jedním z těch důvodů toho masakru 7. října v Izraeli bylo právě to, že vyjednávání mezi Izraelem a Saudskou Arábií se blížilo do finále. A sponzor jak Hamasu, tak i celé řady dalších teroristických organizací v oblasti je Irán. A Irán je jak geopolitickým protivníkem Spojených států, tak, a na to tady často zapomínáme, zejména těch sunnických zemí v té jižní části Arabského zálivu. A zatímco všechny země muslimského světa většinou respektují to, že tím nespochybnitelným lídrem je Saudská Arábie, už jenom proto, že na jejím území se nachází Mekka, ale je to i země, která má ekonomický výkon, dostatečně početnou populaci a podobně, tak Irán, ano, Iránci nejsou Arabové, jsou to Peršané, je tam ta šítská větev islámu, nikoliv ta sunnická, vždycky bude v opozici. A bohužel, přestože Irán je země s neuvěřitelnou kulturou, s neuvěřitelnou historií, skutečně v Iránu lidi uměli počítat, znali hygienické návyky v době, kdy naši předci tady v Evropě obcovali s opicem a po stromech. Jo. Ale bohužel, tahle úžasná země je pod kontrolou šílenců, skutečně islamistů toho nejhoršího ražení. A v tuhle chvíli k ním tak musíme přistupovat, že je to náš geopolitický nepřítel, protože oni to tak sami deklarují. A omlouvám se, že utíkám. Co se může změnit? Donald Trump určitě změní přístup oproti Bidenově administrativě k Blízkému východu. Já se domnívám, že v pozitivním slova smyslu. Když se podívám zpátky na to první prezidentské období Donalda Trumpa, tak on domluvil a naplánoval stažení amerických vojsk z Afghánistánu. Nyní často jeho kritici říkají, podívejte, jak to dopadlo. No jenže, kdyby byl Trump v úřadu, tak by to tak asi nedopadlo. Protože Trump udělal nějaký deal,
A pokud by ho Talibán za Trumpa, a to není z mé hlavy, to je skutečně od mých přátel z americké armády, kteří v té operaci byli a byli někteří z nich i u těch jednání, tak jeho reakce vůči Talibánu by byla smrtící. A Talibán by pak tu dohodu zcela jistě respektoval. Hmm. Zatímco bohužel Bidenova administrativa prosazovala ten měkký přístup a ve finále to dopadlo tak, jak to dopadlo. A mimochodem, ty zbraně, které zastavily postup ruských vojsk na Kyjev v roce 2022, tak to byly zbraně, které se tam dostaly díky Donaldu Trumpovi. Protože byl to Barack Obama, který na základě skutečně tlaku ruských vlivových operací o tom, že na Ukrajině jsou nacistické jednotky a podobně, tuhle vojenskou materiální pomoc zastavil. A byl to Donald Trump, který ji obnovil. A kdyby se za něj neobnovila, tak tam prostě ty Javeliny a ty Stingry, které v těch prvních dnech odvedly spoustu dobré práce, nebyly. Takže můžu mít a mám výhrady k nějaké politické kultuře, k tomu, co následovalo po těch volbách, ve kterých Donald Trump nevyhrál. Mám. Pokud jde o reálné dopady na nás, na geopolitiku, tak tam jsem mírným optimistou. Budeme se muset víc snažit v Evropě, v rámci osobní bezpečnosti jako toho našeho kontinentu. Ten americký tlak tady byl ale vždycky. To nevzniklo za Trumpa. Na ty 2%. To, a 2%, jako řekněme si upřímně, 2% stačí v případě mírového stavu armády. To znamená, pokud je mír, tak jak jsme ho znali od 90. let, říkáme si, že tady žádná hrozba není, jak jsme si naivně mysleli, tak 2% jsou to minimum, aby ta armáda byla schopná fungovat a probíhala nějaká přirozená obnova toho materiálu. V okamžiku, kdy tu spotřebu odložíte, to znamená, že ty peníze, které na obranu měly jít, snížíte někam k jednomu, někde i pod 1%, no tak máte vnitřní dluh a v okamžiku, kdy je tady krize, tak vy ten dluh musíte dohnat. A potom tady se vůbec nemavíme o tom, že teď jsme v časech skutečně zlých, kdy tady máme velké bezpečnostní hrozby a na prvním místě je to Rusko, určitě je to Čína, určitě je to skutečně masivní nelegální i legální migrace jako z kulturně nekompatibilních civilizačních okruhů sem do Evropy. To všechno jsou věci, které by měly ve společnosti, která si uvědomuje nějakou cenu svobody, vést k tomu, že ty prostředky na armádu znatelně navýšíme. A potom z druhé strany by bylo fajn, kdyby se při těch nákupech nekradlo. A to už je pak zase na nás. No. Je to prostě anatomie přežití. Ano. Tak vrátíme se k tomu, na čem nejvíc z Manzfaktoru pracujeme, a to je prevence. Jo. My se snažíme najít vlastně ten první bod, kvůli kterému nějaký konflikt vůbec vznikl. Tak mě by zajímalo, my jsme, teď se dělí ty generace písmenkama, tak my jsme ta generace X, tak kdo byl tvůj největší hrdina, kdo byli tví hrdinové, když ti bylo do 20 let nebo kolem 20 let a jak se liší oproti hrdinům třeba dětí teďko tvých, což je generace Z ještě nebo už? Nebo možná alfa u tebe, ty máš mladší děti. Máme 16, 13, 9. Já no, se tak přiznám, to už je v těch generace alfa. Ano, takže jak se liší tyhle ty hrdinské vzory, které si myslím, že jsou zásadní pro budoucí jako vývoj myšlení člověka. Jestli spolu souhlasíme. Smí se ve vašem podcastu mluvit i občas trochu vulgárně? Nebo... Já si myslím, že to... jasnou emoci, tak myslím, že... Ne, mě teďka vlastně napadlo, jako mě to nikdy napadlo přemýšlet tím, kdo byl můj dětský hrdina. Ono se to měnilo. A vlastně můj dětský hrdina byl můj táta, byl můj děda. A vlastně, když nad tím přemýšlím, oba dědečkové, každý byl úplně jiný, každý na mě měl úplně jiný vliv. Jeden byl předválečný prvorepublikový důstojník, který po 48. v armádě skončil. Druhý byl naopak voják, pilot vojenského letectva, kluk z vesnice, který zase, kdyby komunisti neudělali ten převrat, tak by se k letectvu asi nikdy nedostal. Jo? Ale každý byl jiný, každý mě něco dal. A já teďka, jestli můžu filozoficky, jako velice rychle. A beru to podle sebe, nechci generalizovat. Mně přijde, že život muže se dělí do několika zlomů jako v tom přístupu k otci. Že vlastně od narození do nějakých třeba 6-7 let je otec prostě naprostý bůh.
Cokoliv táta řekne, tak to je pravda. Prostě nepochybuješ o tom. Víš, že tvůj táta je ten nejsilnější člověk na světě, nejchytřejší. Všemu rozumí. Všechno a prostě opraví. Když ti řekne, že země je placatá, tak víš, že země je placatá. Ano. Někde po tom 6., 7. roku, jako se to láme, přichází takový období pochybnosti, když si říkáš, hele, možná ten táta není jako nejsilnější, tyjo? Možná není úplně nejchytřejší. A to se pak zlomí někde v těch 13-14 letech, kdy zjistí, že tvůj fotr je ten největší zmrt prostě. Mm-hmm. Úplně prostě, úplně jalovej, všichni ostatní jsou lepší o 1000%. A to trvá někde třeba do těch, aspoň u mě, do těch 22, kdy přichází opět období pochybností, kdy si říkáš, hele, on ten fotr možná není takový zmrt, jo. A on, tyjo, hele, on tyjo, možná má jako ve spoustě věcí pravdu. No, pak přichází jako další zlom, tak někdy ve 30, když si říkáš, hele, ten táta jako vlastně měl pravdu úplně ve všem, co říkal. Jako asi nebyl ten nejsilnější, nebyl nejchytřejší, ale vlastně jako všechno, co mě říkal, co mě vysvětloval, do čeho mě zasvěcoval, tak vlastně ten táta měl pravdu. A pak přijde ten zlom někdy v 45, kdy zjistíš, že vlastně jsi úplně stejný, jako byl tvůj fotr. Přesně tak. Nevím, jestli ještě jako v mý životní dráze přijde ještě nějaký jiný období, ale zatím jsem tady. Že sám se přistihnu, kdy vlastně to, co jsem si říkal, až já jednou vyrostu a budu mít tu ženu a ty děti, jiný. Já tohle nikdy neudělám. Jasně. Ale prostě já říkám, tyhle, já jsem použil úplně stejnou dikci, jako používal můj. Je pravda, když se tomu člověk povinu nebrání, tak to tam je. Prostě. Hele, tolik k těm hrdinům. Jako jasně, byl to táta, byli to moji dědečkové, kteří mě k něčemu vedli. Oba dva mě vedli k nějaký lásce k téhle zemi, takže ty hrdinové většinou byly spojený s ní. A bylo to daný i tím, jak se ta doba měnila. Od malička, tím, že můj táta se hodně zajímal o historii, vždycky jsme leželi v historických knížkách, takže jeden z mých hrdinů byl Stanley Vejtasa, pilot českého původu, jeden z nejúspěšnějších pilotů amerického námořního letectva za druhé světové války v Pacifiku. To opravdu jsem hltal, cokoliv se k němu dalo sehnat. Byli to naši letci RAF. Potom, když jsem zjistil, že jsme měli i nějaké pozemní jednotky na západě, tak to byly spíš ty zapomenutý hrdinové. A těsně před rokem 89, kdy v rámci samizdatu se ke mně dostala knížka o ty Rambouska, jenom ne strach, tak to byli bratři Mašínové, protože prostě dokázali těm komoušům nakopat prdel a nebáli se toho. A prostě šli za něčím, čemu věřili, že dělají správně. A postupem času ty hrdinové se i měnějí třeba k lidem, který jenom, v uvozovkách jenom, pomáhali našim výsadkářům. Který chránili Židy, který se schovávali před nacistama. Lidi, na který člověk fakt narazí, když seš někde v regionech, když se bavíš s kamarádama, zjistíš jejich rodinný osudy. A já nemám rád takový to, že Češi jsou národ švejků a podobně. My jsme národ hrdinů, ale neradi o tom mluvíme. Zatímco v Polsku, kde si to dokážou připustit, možná to jako zesilujou až moc, tak my to jako překlápíme do toho úplně opačného extrému. My máme hodně hrdinu ve stínu v podstatě. Ano, ano. Své historie. V tomhle duchu vychováváš svoje děti. U nás je to takový trošku komplikovaný. Máme doma jako českou vlajku. Vychovávám děti v tom, že skutečně chodíme třeba do vojenského historického ústavu, do jejich nově otevřeného muzea na Žižkově. Moje děti ho znají nazpaměť, ale mě můj dědeček taky bral do Národního technického muzea. Rozumím, máš holky, ale potřeba dvě holky, holky a kluka. A samozřejmě jako obcházíme muzea. Teďka, když jsme v létě byli na nějaký jízdě po Spojených státech, tak samozřejmě jsme vymetli všechny historické muzea po cestě. A zatím mě s tím děti neposílají do háje. Oni jsou schopní, jako když někde se přesouváme, tak si dát relax s těma svýma mobilama, u toho zase rostu já. Tak předpokládám, že mi zase odpustí to, když je tahám po muzeích. Já myslím, že jo. Já svoje děti jsem vychovával, takže jsem jim taky vždycky říkal, že když vidí zlo, tak by bylo potřeba se mu umět postavit. Ovšem, uvědomuješ si, že tím můžeš dostat své děti do nebezpečné situace, kterou se jim třeba nepodaří vyřešit. A jak potom poneseš tu vinu v případě, že by se něco takového stalo. Dovedeš si představit ten rozkol rodičů, že na jednu stranu se snaží vychovávat své děti k tomu, aby se postavili zlu, aby bojovali za svou pravdu, ale připravit je i na to, že to může být velice riskantní?
Děti na to asi připravujem, ale kdybych ti řekl, že jsem na to mentálně připravený, tak bych lhal. Mm-hmm. Nejsem. Jako vůbec si neumím představit. Já jsem měl na jednu stranu štěstí, že jsem měl možnost poznat spoustu zemí po světě. Na druhé straně smůlu v tom, že to byly země jako často v krizových oblastech. A ono se to taky vyvíjí věkem. Jako když mi bylo 20, tak když jsem byl v nějaký zemi, tak jsem tam byl z nějakého důvodu a přiznám se, že jsem tolik nevnímal, kromě toho důvodu, proč jsem tam byl, to okolí. A čím jsem starší, možná i tím, jak mám ty děti, tak kdekoliv vidím trpící děti, děti v nouzi, tak to strašně špatně, opravdu špatně dávám. A proto, já jsem byl někde na Prima CNN s panem Zaorálkem. On tam uváděl poměrně elasticky některé informace, já jsem ho uvedl na pravou míru, jeho se to dotklo a on tam na mě začal křičet, to jste vy pořád chcete tu válku. A já si myslím, že to je právě naopak. Karel Řehka, náčelník generálního štábu, dostává neustále nálepky toho válečného štváče. Je to přesně naopak. Všichni ty lidi, kteří někdy v nějakém konfliktu byli, kteří viděli nezměrné utrpení, který takový konflikty provází na všech stranách, tak ty všichni, my všichni, jsme proti jakýkoliv válce. A skutečně politici, kteří za každou cenu dělají ústupky, dělají díly prostě s naším nepřítelem, zrovna pan Zaorálek byl ten, který psal ten ponížený dopis do Číny. Mm-hmm. Zrovna za něj se restartovaly neustále ty vztahy s Ruskem, který prostě je agresivní imperiální velmoc. Tak tyhle lidi mají na svědomí ty války. A potom ty vojáci, jako je Karel Řehka, ty jejich průsery, který oni způsobili, musí řešit za cenu svojí krve. A odnášejí to děti rodičů, který je prostě vypiplali. A když pak vidíš třeba některý veterány, který skutečně žijou s velmi těžkým zraněním. A vidíš ty rodiče, kteří se jim vlastně obětovali podruhý, protože myslím si, že rodičovství je svým způsobem oběť v tom dobrým slova smyslu. A ta oběť má nějaký limit, který prostě utáhneš. Je to dávání se, ano. Přesně. Ano. A když vidíš tu svoji ženu, která prostě tu ženskou to vysává i během toho porodu, jako doslova fyzicky, nejenom psychicky. A pak vidíš, že tohle dítě, který je vypiplaný, protože každý je vypiplaný, někde je těžce zraněný nebo zahyne, protože řeší politiky, který ve správný čas neudělali správnou věc, tak já mám čím dál tím větší problém se s těma lidma jako bavit a neposílat je krátkou cestou, tam, kam bych je chtěl poslat. A pokud jde o tu obranu, já si myslím, že by to nemuselo být jenom o té fyzické. Já si myslím, že obrana by měla být jako každodenní. Přesně to, o čem jsme se spolu xkrát bavili. Je to i zastání se slabšího třeba jenom v té verbální rovině. A zase není to jenom na úrovni dětí. Jo. To je pravda. Hele, když se budeme bavit, já nemám rád takový to, já tomu říkám, instantní dobro. Jo? My dneska žijeme v té jakoby instantní době, kdy všechno vyřešíš nějakou rychlou aplikací. Tak. Že vlastně nepotřebuješ lidi. Jo? Potřebuješ se najíst, tak někde něco zmáčkneš, přijede ti jídlo, nákup ti přijede. Potřebuješ sex, tak jako buď si někoho zavoláš, nebo si pustíš nějaký veselý video. Jsi v tísni, máš aplikaci. Máš aplikaci, všechno. A chceš být ten hezkej, tak máš aplikaci a každý měsíc takhle z tvýho účtu odejde částka X na účet černouška v Africe, který může chodit do školy. Což není nic proti těmhle aktivitám. Jasně. Ale já si myslím, že když do toho vlastně ty lidi nevkládají tu emoci, nějakou svoji námahu, tak je to hrozně pokrytecký. Já si myslím, že prostě... Jsou to skutečně odpustky v tu chvíli pouze. Jo, tak. Jo. To je to slovo. Já si myslím, že prostě každý, když se rozhlídne ve svojí rodině, v každé rodině najdeš nějakou zapomenutou bezdětnou tetičku, která je sama. A vlastně to, co dneska ty můžeš dát nejcennějšího, jako nejsou asi prachy, každý umíme nějaký peníze vydělat, ale je to ten náš čas. A když ten čas jako obětuješ té tetičce, já myslím, že to je jako mnohem víc, než posílat prostě každý měsíc třeba i velkou částku na nějaký nezisk. To taky třeba kvůli sobě. Přesně, aby máš tam tu fotku, pocit, jo, oni sebe. Ti pošlou tu fotku a ty můžeš, že přijde návštěva a řekneš, hele, to je tady náš. Jako, jo. A
Já si myslím, že je to na každém z nás, že to fakt je o úplně jednoduchých úkonech a není to o penězích. Fakt, když zjistíš, že v tvý rodině jsou všichni v pohodě, tak se podívej v baráku, kde bydlíš. Jestli tam není nějaký důchodce, který mu prostě, když mu dvakrát týdně přineseš nákup a pokecáš s ním 10 minut, tak mu fakt jako prodloužíš život. To je pravda. A když jsou všichni u tebe v baráku v pohodě, podívej se u tebe v ulici, jo, všichni v ulici, tak můžeš ve městě jako se podílet na něčem, co pomáhá lidem bez ohledu na věk, postižení, prostě rasu, vyznání, cokoliv, je to na tobě. A proto já třeba si myslím, že jako Česká republika v okamžiku, kdy se všichni v Čechách budou mít dobře, tak bychom měli třeba pomáhat lidem třeba na podkarpatský Rusy, která byla součástí Československa. A až se tady všichni v tom našem civilizačním okruhu budeme mít dobře, tak fakt řešme problémy Afriky a Asie. Ale my na to jdeme v obráceně. Jo? My sypeme peníze ze státního rozpočtu, který je deficitní. Já třeba nerozumím tomu. Jo? Já si myslím, že když chceš někomu pomoct, tak když se ti daří a vydělal si a zbyly ti peníze, tak pomož. Ale do prkínka našich dětí, který tenhle stát zadlužuje, se nikdo neptá, jestli chtějí pomáhat. Takže my si půjčíme peníze za neuvěřitelné náklady, které každý rok rostou, jak ten státní dluh narůstá. A ty peníze takhle posíláme do černé díry, tím nemyslím Afriku, aby jako to někdo neasocioval rasisticky, ale do celé řady jako neziskovek, kam to chodí z našeho státu, rozvojová pomoc a tak. Jako, pojďme si napřed udělat pořádek doma a pak jako konejme dobro. A proto se mi líbí to, co děláte vy, že to není o tom, že byste vynakládali nějaký horentní prostředky, který taháte z donorů, ale prostě obětujete svůj čas oba dva, a který asi fakt jako nemáte, co vás znám. A myslím si, že tohle je cesta. No. Přived si mě na zajímavou otázku tou Afrikou a tou pomocí. Co si myslíš o tom, že to možná skutečně by mohlo být opačně, že když to vemu tak, že vlastně ten civilizovaný svět, speciálně Evropa, nejdřív se snažila vlastně vydrancovat ty africké země a teď se vlastně diví, že z té Afriky se k nám řítí ty lidi, kteří tam nemají co jíst, protože jsme zničili jejich přirozený způsob obživy, jejich třeba biodiverzitu, a oni teďko vlastně nemají šanci pokračovat ve svém životním stylu, tak se derou za námi. Myslíš, že na tom něco může být, nebo je to z tvého pohledu nesmysl? Hele, tak jak tě mám rád, jako no. Heterosexuál může mít rád heterosexuála, tak tady fakt se neshodnu. Ono to drancování Afriky je, jasně, děli se excesy. Belgický Kongo jako osobní kolonie belgického krále, to fakt bylo peklo na zemi. Taky mu ji sebrali a pak z toho udělali kolonii belgickou. Ne vždycky se Evropani chovali správně. Jestli něco můžeme Evropanům vyčítat, tak je to Berlínská konference, kdy si pánové jako s cylindrama na hlavě vzali mapy a namalovali v Africe čáry. Já když mluvím s kamarádama z Afriky, většinou jsou to synové různých místních vládců a tak, tak všichni říkají, mír v Africe nikdy nebude. Protože na to, aby byl mír v Africe, tak bychom museli Afriku celou přemalovat. A pokud ji začneme přemalovat, tak bude zase válka. A říkají, to je jako to nejhorší, co jste nám v Evropě udělali. To drancování, jako dnešní povídání o otroctví, podívejte se do středověku, jako Slovani, to Slovan jako má velmi blízko k tomu slovu slave, jako nás odchytávali do otroctví. Arabští otrokáři dělali nájezdy na pobřeží Velké Británie, Francie, Španělska, lovili tam Evropany, odvlékali je do otroctví. Slyšíte dneska ve veřejné diskuzi něco o tom, my bychom chtěli náhradu na to, že jste nás odvlékali do otroctví. Ne, všechno je, a to je vlastně součást těch kulturních válek, a tady se jakoby velkým obloukem vracíme k tomu Trumpovi, že u mě je naděje, že Donald Trump do tohohle razantně zasáhne, kdy vlastně všichni jsou obětí kromě bílého muže. Že i když náhodou byl bílý muž obětí, tak vlastně za to mohl on. Drancování afrických zdrojů. Jako úžasným příkladem je země, která se jmenovala Rodézie, a dokud se jmenovala Rodézie, tak se tam lidi měli dobře. Všichni. Bez ohledu na barvu pleti. V okamžiku, kdy se stalo Zimbabwe, tak tam nemají dostatek jídla. Předtím ta země exportovala potraviny. Ta země byla víc britská než Británie. A všichni ji hodili přes palubu. Včetně té Velké Británie. V 60. letech, když končila kolonizace Afriky a evropské mocnosti se z Afriky stahovaly,
tak ty země nepředávaly ve stavu válečného konfliktu. Ty země předávaly s vybudovanou infrastrukturou. Jasně, měly nešťastně hranice. Furt se k tomu budeme vracet, že ty hranice nerespektují geografii, nerespektují etnicitu, že třeba dali v jednom státě dohromady lidi, kteří se navzájem nemají rádi. Naopak, některé etnické skupiny rozdělila ta hranice. To je to, co vytváří to neustálé napětí. Ale není to vina bílého muže, že od 60. let to Afrika dotáhla, kam to doteďka dotáhla. Příklad třeba je problematický uskupení země Mali. Měl jsem v Mali možnost několikrát být a naše mise, kterou tam měla armáda České republiky, tak vlastně v rámci nějakého poradenství a podpory tam pomáhala s výcvikem malijských sil. A Afriku, Mali můžeš rozdělit zhruba na tom jihu, tam jsou skutečně jako černoši, tam se mluví tou bambarštinou, na severu máš Tuaregy, to jsou bojovníci. A když to máš říct nějak zjednodušeně, tak na jihu Mali lidi jsou černý a dobře tancujou, špatně bojujou. Na severu jsou Tuaregové, jsou snědý, špatně tancujou, dobře bojujou. A problém byl v tom, že kdysi dávno v minulosti Tuaregové chytali ty z toho jihu a prodávali je do otroctví těm bohatým otrokářům. Pak přišli Francouzi, řekli, to nemůžete dělat, to není civilizovaný. Tuaregům naopak jakoby ty pravomoce se přenesly na ten jih, kde si z nich Francouzi udělali svoji elitu. A Tuaregové na tom nebyli moc dobře. A pak přišel rozvrat Libie, protože ji prostě rozvrtala Evropa. Pád Kadáfího, ohromný z množství zbraní, který Kadáfí neustále schromažďoval za ty petrodolary, ať už na podporu různých teroristů po celém světě nebo na budování svojí vojenské kapacity, se dostal do rukou Tuaregům. No a ty si to šli zase s těma klukama z jihu vyřídit. A do toho jsme přišli my, Evropani. A vlastně pod velením Francie, která navázala na to, co tam dělala za ty koloniální éry, jsme do toho konfliktu vstoupili a já si nejsem jistý, že vždycky úplně šťastně. A zase, to nebyli vojáci, kteří říkali, puste nás na ně, puste nás, my si jako chceme nějaký fight, jedeme do Afriky. Ne, byli to politici, kteří o tom rozhodli. Včetně těch českých politiků, kteří dneska chodí a říkají, jsou chytrý jak rádio, my chceme ten mír a tak. To už jsme tady dneska jednou slyšeli. Vej. To už jsme tady dneska jednou slyšeli, přesně takový téma. No, já jenom jsem chtěl říct, že nemůžeš zase úplně si myslet, že mé otázky nějak vyloženě souvisí s mým názorem. Jo, takže to je jenom, já jsem to chtěl, aby to zaznělo právě. Přesně, i když si myslím, že teď momentálně třeba v té Africe se ještě budem divit, že možná nakonec bude kolonií Číny, jak to tak začíná vypadat. Jo, takže tam to ještě bude mít velký vývoj, si myslím. A Rusko tam má taky pochopitelně velký vliv. Rusko se snaží ten svůj vliv zesilovat, ale je to spíš mediální. Čína nedělá ty mediální tanečky, ale maka. Ale maka. Jo. Nikdo neví, že tam je, to tam musíte přijet, co najednou zjistíte, že tam jsou, jiný lidi, že jsou tam úplně jiný lidi, než by člověk v Africe očekával. A potom, když potkáš ty lokály, tak říkají, tyjo, když dědeček vzpomínal, jak tady Britové dělali ty kolonie, to byly krásný časy. No, jasně, proti no, tomu, jasně, co teďka dělají Číňani nám. A to je vyloženě drancování. To je drancování a je zajímavý, že jako si nevšimneš Gréty, a což ona je takový ten symbol, ale třeba lidi, kteří jsou skutečně ekologický aktivisti, kteří jsou schopní se ti tady poutat jako k odsířeným elektrárnám v severních Čechách, tak že bys viděl, že by jeli do Afriky a třeba v dolech na vzácný kovy, který se používají pro výrobu těch úžasných duhových a zelených elektromobilů, že by se tam poutali k těm branám a točili živý streamy do světa, jak se tam drancuje příroda. Oni si vybírají měkký cíle. Oni si vybírají země, kde dostanou přes držku. To bez pochyby taky. A kde jim nehrozí vůbec nic. Ale to, že skutečně jako my v celý řadě objektivních parametrů měřitelných jsme dávno etalonem v celém světě toho, jak přistupujeme k přírodním zdrojům, jak si vážíme to, a je to dobře pro Boha, já to nespochybnuju, tak ty současné snahy, kdy politici, kteří často nebyli ani zvolení, když se budeme bavit o Evropské komisi, tak podléhají skutečně extremistickým nátlakovým skupinám. A já si často říkám, že pod tou zelenou slupkou je fakt pořád ta stará hnusná ruda, kde ty komouši, když pochopili, že prohráli
ten boj, tak si vzali nějaký nátěr a oni ho mění, že občas se natřou na zelenou, občas duhovou, aby nebyli kritizovatelní. Hmm. A vždycky tyhle levičáci se zmocnějí nějakého tématu, který všichni lidi vnímají, že je třeba ho nějak řešit, ale oni ho převrátí do extrému. A já se trošku bojím toho, jestli jejich cílem není jako takový schudnutí společnosti v Evropě, de facto eliminace střední třídy lidí, jako jsme my, že pak jako teda nastoupí ta světová revoluce a konečně to jako zase zvrátí. Ale i tak vlastně v podstatě tady ty skupiny jsou nátlakový a jsou ale jako minoritní. Jak je možný, že překřičejí tu většinu? Že jsou tak jako strašně slyšet, až někdo povolí a dej jim na ruku? Protože ovládli ty klíčový média, účový místa ve státě. Nejenom, kdyby to byly média, dobrý, tak jako já už třeba Český rozhlas dneska jako neposlouchám. A to jsem ho měl rád, jako Radiožurnál mám ještě rád, ale třeba Český rozhlas Plus je jako pobočka A2 Alarmu. Jo, tam opravdu to jsou extrémní názory. A ta extrémní levice plíživě ovládá instituce státu. Já nevidím komouše za každým rohem, jo. Ale rozhodně třeba, když tady všichni strašili skinheadama, tak extrémní pravice nikdy neměla šanci, a zase vychází to z něčeho, co je hlubší, takže dá se říct, že ta extrémní pravice spíš přitahovala nějaký ozbrojený složky, takže v těch 90. letech se ty jako skutečně bojovky. Koukám na vás dva, chtěl jsem říct vyholený hlavy. Tak abyste mě nestloukli. My s tím máme svůj zkušenost. Onlík dvě. Tak spíš jako měli ten sen dostat se do armády, do policie, ale nikdy se nedostali na žádný jako rozhodovací místa. Zatímco levičáci tady ovládli vysoké školy, díky těm vysokým školám se dostávají do systému, do soudního systému, do jako soustavy státních zastupitelství. Ovládají média z velké části. A proto jsou slyšet, proto jsou vidět, proto potom vidíš některé rozsudky soudů, si říkáš, to jako nemůžou myslet vážně. To není jako jenom v rozporu se zdravým rozumem, to je v rozporu i se zákonem. A pak se jako nemůžeš divit, že tahle země slovy Václava Havla neskvétá. Že prostě nejsme schopní postavit ani tu základní dálniční síť. Protože ty lidi, kteří to blokují zvenčí v rámci neziskovek, který jsou placený z vašich daní, ať o to stojíte nebo nestojíte. A je to teda opravdu jako bizarní, že tenhle ten stát si platí lidi, kteří pracují proti jeho zájmům. Pokud stát něco definuje jako zájem, tak by se zatím měl stát. A pokud někdo chce proti tomu bojovat, což je legitimní v demokratické společnosti, a to doufám, že stále jsme, tak by si měl najít nějakého donora, který má stejný názor a ten ať mu to financuje. Ale proč to máš financovat ty, který chceš jenom bezpečně s rodinou dojet třeba do jižních Čech autem? Je to zvrácený. A skutečně tady ty silné nátlakové skupiny postupně ovládají státy. Není to jenom problém České republiky. Na západ od nás už to vidíme v mnohem větším měřítku. A zase, Trumpova administrativa, vidím tam mnoho velkých ek pohromadě, takže otázka, jak to ve finále dopadne, jak se snesou nebo nesnesou. Ale jako Elon Musk, pokud si jako vzor veme argentinského prezidenta Milei a naběhne s motorovou pilou a začne rušit jako skutečně zbytné úřady, tak může Americe pomoct. Jako vemte si, co slibovala současná vláda před posledníma volbama. 100 miliard, říkal pan ministr financí Stanjura, ty okamžitě úsporu ve státním rozpočtu najdu. Jako jediné, co se stalo, že došlo k nárůstu úředníků. My v Men's Factoru vlastně zásadně bojujeme proti takové věci, a to je používání násilí jako běžného komunikačního prostředku. Jo, to je vlastně důvod, proč jsme vznikli, protože jsme si uvědomili, že to v dnešní společnosti vlastně začalo být běžným komunikačním prostředkem. Je to určitá norma, no, normou. S někým komunikovat, bohužel. Co si jako bezpečnostní analytik myslíš o tom, jak užívat svou agresi? Jestli na ní máme zapomenout, jestli je skutečně agrese pouze negativní pojem, nebo jestli může být i pozitivní a kdy a za jakých podmínek? Tyjo, to je filozofická otázka. A je to hodně o psychologii, a psycholog nejsem. Já zase můžu mluvit akorát ze své zkušenosti. Každý máme v sobě nějakou agresivitu a jsou okamžiky, kdy potřebuješ vybít. A je pravda, a
a vidím to i na sobě, že někdy jsem zbytečně agresivní, ale není to tak, že by to přišlo samo. Je to tak, že když jedu autem, někdo na mě najíždí nebo jedu na motorce a asi je pravda, že se člověk snadno nechá strhnout, ale zase mám za sebou celou řadu školení, abych tohle uměl zvládnout. Ale v té hlavě mi to jako naskočí. Mm-hmm. Ale naštěstí tam jsou ty mechanismy, které tomu zabrání. Mm-hmm. Ale umím si představit, že v prostředí, který může být třeba lehce toxický, tak tyhle ty schémata chování u těch lidí podporuje. A pak je tady problém, aby byl dostatek lidí, kteří jsou ochotní se těch napadených případně zastat a aby se měli čím zastat. Mm-hmm. Což zase souvisí... Narazíš na zbraňovou legislativu? Hele, střelný zbraně jsou hrozně dvojsečný. Já se jich nebojím, mám svým způsobem rád, ale představa, že když někdo má pistoli za pasem, že je bezpečnější, si myslím, že je jako... To je špatný. Ne, to se spíš mnohem blíž průšvihu pro sebe i pro všechny ostatní. Jako to procento případů, kdy ta zbraň jako je na místě, na úrovni každodenních konfliktů, který můžeš potkat ve společnosti, je naprosto minimální. Jo, zaž u nás. Jako fakt musíš jít jako zrovna na blbej koncert do Bataclanu v Paříži, nebo zrovna musíš mít fakt špatně výuku na filozofické fakultě. A tam ta zbraň smysl dává u lidí, kteří s ní umějí zacházet, kteří umějí rozumně použít a kteří si nebudou hrát na kovboje, aby tam... A umějí analyzovat tu situaci. Přesně tak. A to je jako další, protože jako mít tu zbraň, umět jí obsluhovat je jedna věc, ale umět jí jako nasadit správně. Já rozhodně jsem proti jakýmukoliv omezování střelných zbraní, protože si myslím, že v Čechách je to nastavený perfektně. A jakýkoliv zásah, zase na základě pouze hysterických, uřvaných aktivistů a možná některých částí policie, která se tím chce trošku vyvinit z některých svých nezdarů, je nadbytečná a ve finále ten zákon poškodí. Já si myslím, že existuje celá řada neletálních prostředků, které lidi můžou nosit u sebe, ať už se budeme bavit o nějakém opravdu účinném pepřáku, teleskopický obušek, něco, co ti pomůže zvládnout jako skutečně někoho agresivního. Ale já prostě furt si říkám, že nejlepší prevence konfliktu je se mu vyhnout. Že jo? Bez pochyby. Jo, jako skutečně filmy z hollywoodské produkce, kdy osamělý jedinec se postaví a zmlátí partu šesti chlapů, kdy každý postupně čeká, až na něj dojde řada. Pár nějakých konfliktních situací jsem zažil, většinou nečekali. No, to navazuje na moji poslední otázku na tebe, kterou jsem si napsal jako poslední, protože to je vlastně taky, to se řeší pořád, kdy je třeba vyjednávat, kdy utéct a kdy bojovat. Když se zeptám bezpečnostního analytika, to je za A, a když se zeptám otce, to je za B, a když se zeptám chlápka, který má v sobě nějaký množství agresivity a má nějakou svoji představu o životě. Hele, vyjednávat. Vyjednávat, a je jedno, jestli se budeme bavit na úrovni jednotlivce nebo na úrovni státu, vyjednávat můžeš v případě, že máš protějšek, který vyjednávat chce. A pokud je toho ochotnej, přítomnej, můžeš vyjednávat. A pozor, technická, ještě si u něj musíš být jistý, že ty vyjednané podmínky bude dodržovat. Tam pak je nutný mít, že když už ten klacek vemeš do ruky, tak sice ho pak držet za zády, když ta dohoda je vyjednaná, ale držet to tak, aby viděl, že ho furt v té ruce máš. Ano. Což jsme třeba v tom mezistátním uspořádání zapomněli. Ano. Na úrovni toho jednotlivce, jako základ je prostě se těm konfliktům vyhnout tím, že je to smutný, že se dostáváme do té fáze, že prostě součástí města, kam prostě je lepší večer nejít. A to ještě ve srovnání se západní Evropou jsme na tom hrozně dobře. To je ta první prevence. Když se do takové situace dostanu, rozhodně ji neeskalovat, rozhodně jako nepořvávat něco o mých právech a dávání rukou před obličej, jak tady některý jako věrozvěsti, kterým z důvodu, kterým já nerozumím, prostě média dávají neuvěřitelně prostoru a který spíš můžou způsobit mnohem víc škody, bolesti a utrpení, než co jiného kvůli pár minutám jejich pochybný slávy na sociálních sítích. Deeskalace konfliktu, ta může fungovat na té úrovni jednotlivých lidí, kteří se někde potkají v nesprávný čas na nesprávném místě. Na úrovni státu ta deeskalace funguje pouze, pokud je tam ta velká hrozba síly. Tady to musíme rozlišit.
A na té lidské úrovni, pokud to vyjednávání nefunguje, není ústupová cesta, tak prostě člověk musí přistoupit k tomu, aby toho protivníka zastrašil minimálně útokem, tak, preventivním. Preventivním útokem. A to platí i v případě toho mezistátního uspořádání. Pokud vidím, že ta agrese je neodvratitelná, je jasná, tak nebudu čekat na ten první úder. To třeba dokázal Izrael v průběhu šestidenní války, kdy Izrael skutečně, tam už ta válka, ten důvod, kasus belli už ze strany Egypta a jeho spojenců, ten byl jasně daný. A Izrael skutečně předešel jenom o pár hodin. A to stejné neopakoval v případě jomkypurské války a zaplatil za to krvavýma ztrátama na vlastních vojácích. V podstatě cituješ to, co říká každý zkušený učitel sebeobrany. No, preventivní útok je legitimní v okamžiku, když ta síla je ještě mnohonásobně větší. No. Ten náš k tomu dodával ještě zajímavou větu, která myslím, že je důležitá. Nikdy nevyhrožuj něčím, co nemůžeš splnit. Velice důležitá věc. Ještě krok a zabiju tě je špatná věta. To je eskalující. Pokud toho nejsem skutečně schopen. No. A do toho, kdo už leží na zemi, se nekope. A do toho, kdo už leží na zemi, se nekope. Jo, zůstaneme u toho. To už není krajní nouze. To už není krajní nouze. No. Ano. Ale já nevím, jestli lidi jsou vychovávaní dneska v tom, aby byli schopní si stát za svým názorem, aby byli schopní se zastávat slabších, nebo jestli je lepší si pak udělat jako ubrečený podcast. Nejsou a proto vzniknul Men's Factor. Nebo takhle, my nevíme, jestli jsou nebo nejsou. My máme pocit, že nejsou a proto jsme vlastně Men's Factor založili, aby jsme podpořili to, že vlastně spíš hledáme cestu k tomu, jak v lidech budovat sebevědomí k tomu, aby si stáli za svým názorem, aby se uměli bránit, nebo aby uměli dokonce i utéct, když je to potřeba, protože ani toho mnohdy nejsou schopni. A máš pocit, že ty lidi, protože vím, co děláte, když chodíte třeba do škol, že ty děti to jako vnímají, nejenom to, že mají mít schopnost se nějakým způsobem bránit, ale že vnímají to, že není fér strefovat se do slabších? Jo, máme zkušenosti. Myslím, že jo. A myslím, že to docela zajímavá je věc, že my se snažíme v nich najít ten klíč toho kolektivního vědomí, aby vlastně jako ta většina byla schopná vystoupit proti tomu zlu. A což si myslím, že úplně není špatná myšlenka, je to poměrně jednoduchý. A když ty lidi začnou spolu kooperovat v takových těch okamžicích, tak mám pocit, že je to velký krok dopředu. Jo, a vznikají nám tam situace, kdy skutečně ten kolektiv je schopen na základě takových psychologických her najednou se jako semknout a vlastně vytlačit to zlo ven. A docela přirozenou formou. Ty dětský kolektiv jako umějí být hodně zlý. Jako. Umějí být hodně zlý, no. Jasně. Ale my jsme přišli na to, že když jako jsou zlí, tak to většinou vědí. A my se snažíme ty děti učit, že jim říkáme, že když vidějí takovou situaci, že vlastně by měli udělat cokoliv, protože si myslíme, že nejhorší je neudělat vůbec nic, protože to jim zůstane jako trauma na celý život. I těm lidem, co jsou jakoby svědci toho konkrétního konfliktu, vyvoláváš traumata do života. Když jsi mě ptal na začátku na ty hrdiny. No. Když ty lidi budou mít skutečně jako hrdiny z historie téhle země, kteří se pro ní obětovali, já nechci, aby to znělo pateticky. A nebo každodenní hrdiny. No. Tak možná hůř budou dělat takové věci, než když je fakt hrdina jako buchta, která na, teďka jsem dělal nějaký video, to bylo úplně šílený, kde jako hezká slečna, jako já nevím, středoškolačka podle vzhledu, si vydělala za týden na boty za 25 tisíc na platformě OnlyFans, což jsem se dozvěděl, že to je, jako úplně není pro děti. No jasně. A, to je vlastně taková digitální prostituce. Tak, a děti to ale bohužel už vnímají. Ale berou je jako hrdiny. Beru. Pro ně to je... Proto já jsem se na začátku na ty hrdiny ptal, protože my si taky myslíme, že vlastně ti hrdinové rozhodují v dětství o tom, jakým budeš člověkem. Hele, občas se to zvrtne. Máš pocit, že se snažíš uvádět na pravou míru informace, které můžou někomu ublížit, pokud by se dostali a pak skončíš před soudem. No. Nedávno vzniklo hodně komiksů v těžkých dobách. To je vlastně pravda. Vytvářeli pro ty lidi nějaký určitý pocit, tam jsou ty kladní hrdinové, který zatočí s nacismem. Komiksy tak původně vznikly. Že? Komiksy tak původně vznikly. A to možná byl ten první příklad toho těch pozitivních vzorů, i když to byly samozřejmě jenom iluze. Věřme tomu, že i v té Americe se to vrátí zpátky na zem, že hrdinové komiksů budou bojovat se zlem a nebudou řešit gender. No.
Tak. Je pravda, že mě, když bylo 14-15 let, tak se mými hrdiny staly asi ti podobní, jako máš ty. Zašlo to Antonínem Liškou, pak to šlo přes Františka Fajtla až k Josefu Františkovi samozřejmě, a tihle lidi tam vlastně mě formovali, a dneska by mě hamba fackovala, kdybych měl říct, že v případě nějakého konfliktu bych naplnil svůj automobil a co nejrychleji utek ze země. Já věřím tomu, že bych v sobě našel dostatek síly k tomu, abych zemi bránil a abych se do poslední chvíle choval jako člověk. To je tak jediný, co můžu, o co se můžu pokoušet. On to teďka za mě řekl hrozně krásně, můj kamarád a kolega Honza Veverka, když byl v nějakém interview, tak říkal, já bych naložil auto s rodinou, s dětma, odvezl bych rodinu do bezpečí a svědomím, že moje rodina je v bezpečí, na neutrální půdě bych se vrátil bojovat. A myslím si, že takhle bychom to měli mít všichni. No? Přesně tak. Tak to byl Milan Mikulecký jako bezpečnostní analytik u nás v Mensfaktoru. A my děkujeme, že přijmul naše pozvání. Já děkuju za pozvání. Díky, Milane. Díky, ahoj. Ahoj. Díky, ahoj.